Dobrý den, my vás tady vítáme zase u nás na kanálu, kde je to já jsem Honza Maravec. Tady jsme mnou Vojta Ružička. Dobrý den. A my se dneska podíváme na tu 15. etapu Giro, která nám zakončila ten druhý závodní blok. A my, co jsme byli namlsaní potom včerejšku, po té včerejší dramatické, útočné, aktivní etapě, kdy se nastupovalo, bojovalo, rozdávali se zatěžci mezi celkovým na celkové pořadí, tak dneska jsme si mohli dát asi nohy nahoru, oraz a koukat možná i trošku na něco jiného, protože ti si na celkové pořadí si to tak vyjeli v klídečku, nikdo nic ani neskusil a bylo to čistě o úniku a v tom úniku si to ale taky rozdávali velké zbraně a velká jména. Vlastně jenom vyloženě jediná vrcharská etapa toho druhého týdne, ta včerejší byla něco mezi klasikářskou a vrcharskou, ta dnešní byla vyloženě vrcharská, ale paradoxně právě ta včerejší byla o hodně víc dramatická a možná i proto si závodníci dneska dali trochu větší oraz ale zase je šance pro únik a máme tu nějaké zajímavé třeba momenty z, těch, z toho úniku, takže aspoň, aspoň právě pozitivní zpráva pro ty jezdce, kteří už nejsou v tom celkovém pořadí a usilují o etapy. No, krátce po startu etapy přišel poměrně velký pád, naštěstí dopadlo velmi dobře, pro nikoho nedopadl tak, že by musel, že by musel odstoupit, všichni se zvedli, ale hlavně v tom pádu byli třeba Guillaume tam byl tam Simon Yates, Fernando Gaviria, ale taky tam byl růžový muž Richard Carapaz a vypadalo to, že dokonce Richard Carapaz zavinil ten pád, že si tam škrtl o nějakého jezdce z Jamba před ním a šel k zemi, ale vypadal pak v pohodě, Ineos celý ten, celou tu etapu pak kontroloval a Karapas tam dojel bez sebe menšího problému, nevypadal ani tolik podřený, neměl roztarhárný dres, padl tam celkem do měkkého do trávy, takže to vypadá, že všechno v pohodě s Karapazem a vlastně i s těmi jezdci, protože i geomartán pak vlastně nastupoval během té etapy jako jediný z těch jezdců na celkové pořadí, takže žádné fatální následky toho pádu naštěstí nejsou, Každopádně jsme viděli asi to, co se čekalo, viděli jsme hodně napínavou a hodně dlouhou bitvu o ten unik, snažili se tam dostat všemožní závodníci, dokonce i Simon Yates a nakonec dlouho se tam držela pětice Silva Monique, Lenard na Andrea Vendráme, Alessandra Tonelli, Antony Perez, ta Chvíli i vypadala, že by si mohla, že by mohla odjet, protože v tam jednu chvíli už si držela i půlminutový náskok a ten peloton nejevil úplně aktivitu, ale nakonec se to nepovedlo a zase byli dojeti a pak se tvořil únik a tvořil se a pak se tam vytvořila nějaká téměř 30 skupina, kam si našli cestu třeba Rujkošta, Baukemolema, Giulio Ciccone, Martin Tasveld, byl tam Timen Arensman, jakožto nejlepší jezdec na celkové pořadí z, v tom dosavadním průběhu, nebo z toho úniku byl tam Antonio Pedro, byl tam San Omen, Ken Bowman, byl tam Hugh Merhavikudus, Merhavi Kudus, Tesfacion, byl tam Santiago Buitrago, David de la Cruz. a taky Matěj Van Der Poel třeba se tam, si tam našel cestu, takže ten únik opravdu silný a když se tady ten únik usadil, usadil, tak bylo jasné, že to asi bude o něm a o těchto závodnících. Timen Arendsman tam byl před etapou jakožto největší hrozba v tom celkovém pořadí. Včera vlastně vypadl z té nejlepší desítky, nebo z toho kraje to nejlepší desítky, ale ztrácel 11 minut 47 a kdyby se mu dneska dařilo, tak se dostane poměrně vysoko. To se bohužel Timenu Arendsmanovi nepovedlo. Každopádně pak se závodilo, jestli pokračovali a čekalo je to první stoupání dne, to stoupání Pila, kde jako první odjel Ken Bowman, zautočil na tu vrchařskou prémii, protože Diego Rosa ten měl nějaké problémy, odpadl poměrně brzy, otázka, jestli to byly třeba výkonnostní problémy nebo problémy nějakého technického rázu, každopádně Diego Rosa tam chyběl v tom úniku a Ken Bowman toho využil, vyjel jako první na tu prémii Pila a za ním potom ve sjezdu a ve výjezdu na stoupání Veroně se přidali dva poměrně zajímaví závodníci, vytvořila se tam hodně zajímavá trojice na čele, Matěje van der Poole a Martin Tusveld, takže ti se připojili ke Kenu Boumanovi, byla tam tady ta holandská trojice na čele, ale za nimi se tam ustavila velmi zajímavá stíhací skupina, Santiago Buitrago, Hugh Antonio Pedro, Giulio Ciccone a Rui Costa. takže asi ti nejlepší a nejsilnější vrchaři toho, tl, z té skupiny. A postupně se dostali dojeli k té čelní skupině právě s Vanderpulem Boumanem a Tusveldem a dojeli je a tady ty jezdce vlastně všechny odpádali a čekalo se, co se bude dít dál, ještě na tom stoupání Veroně z toho hlavního pole se zvedl Gio Martán, zkusil tam odjet vlastně sám a začal si budovat nějaký náskok, ale k tomu později Každopádně i ta čelní skupina se dělila a ten vrchol toho stoupání Veroně přejeli vlastně jenom Čikone, Bujtrágo, Pedrero, Karty, Košta tam nabral drobnou ztrátu, ale připojil se zpátky ve sjezdu, s ním i Martin Tusveld a tahle ta šestice najížděla jako poslední do toho stoupání koň. Tam se vystřílili v nástupech Čikony, Bujtrágo, Karty a nakonec žilo čikone nějakých 19 km před cílem, odjel solově a už se neohlížel a dojel si pro Vítězství pro, velmi emotivní vítězství pro Giula Cicconeho po dlouhý, po docela dlouhé době se dostal zpátky na ten vítězný stupeň, na ten vítězný stupínek. Vyhrál naposledy v roce 2020 závod trofeu Laiguellia, předtím vyhrál etapu v roce 2019 na Giro a je to jeho třetí vítězství na Giro etapové, druhý dojel do cíle v koň Santiago Boitrago s minutou a půl ztráty. Třetí tam byl Antonio Pedro, čtvrtý Hugh Carty, pátý Martin Tusveld, šestý Luka Covili, sedmý Natnal Tesfacian, osmý Bauke Mollema, devátý Chislem Gis Raize a desátý přijel Gio Martán se ztrátou 6-0-6 na vítězného Čikoneho a za ním pak ten peloton přivedl Fabio Felline se ztrátou 7-48, takže Gio Martán si nějakou minutu a tři čtvrtě na ty své soupeře a nebo na ty jste v celkovém pořadí, ze kterých dneska nevypadl teda nikdo, nestratil nikdo a Gio Martán se tak hezky zase kaptapultoval zpátky do nejlepší desítky a možná by to asi mohlo být naše první téma, Gio Martán. A tady ty jeho vlastně, tady ten jeho oblíbený stal závodě nikdy jeden den vypadne z desítky a pak se tam nějakým dlouhým nástupem a dlouhým únikem zase vrátí. Ale často je takhle úspěšný, protože už takhle se dostával do první desítky právě, protože měl zkrátka jenom jeden špatný den, a on tady není většinou proto, aby úplně dojel na pojedu, ale jeho cíl je ta první desítka, být prostě co nejvýše, co dokáže. Takže tím únikem se takhle chytře vrátil, vlastně už po druhé tady na Jiru takhle vrátil, kdy ztratil na Eitně a pak se vrátil v té etapě v úniku, kdy vyhrál Thomas de Chend. Dneska se mu také podařilo částečně smazat tu ztrátu, kterou nebral včera, takže asi chytrý tak od Guillaume Martana, asi tušil, že po něm nikdo úplně nepůjde dneska, protože včera byla náročná etapa a ten peloton z těch závodníků celko celkové pořadí byly asi unavení. Takže Gio Martán zkrátka částečně smazal tu ztrátu ze včerejška a posunul se ta do první desítky. Věřím, že Geomartán trochu měl včera i smluv, tam zkrátka nezachytil to dělení na začátku, takže věřím, že Gio Martin by klidně o tu první desítku mohl usilovat a mohl by dále smazávat tu ztrátu. Ačkoliv teda před ním jsou hodně dobrý závodníci, ale ta šance tam určitě je docela solidní. Takže uvidíme, kam to Gio Marta nakonec do, dotáhne. Teďka bude volný den, který vlastně nám jestli si odpočnou, ale pak ta etapa po něm, dostaneme se k ní, bude velmi dramatická asi další jméno, které je pro mě hodně zajímavé, je druhý v cíli Santiago Buitrago ve 22 letech. Má letos zatím velmi dobrou sezónu, asi na to čekávání, protože dost často se stává, že tihle mladí neznámí kolumbici, kteří se najednou objeví v tom pelotonu, tak pak nic nedokáží, nejsou, nejsou výrazní. Ale Santiago Buitrago letos vyhrál etapu hnedka na Saudi Tour, druhý v celkovém pořadí tam skončil, skončil osmý na Alpách a teďka pátý v etapě do Janova, teďka druhý v etapě do Koň, takže Santiago Buitrago o sobě dává celkem dobře vědět a v týmu Bahrain asi roste nějaká nová vrchařská hvězda. A vypadá to, že Santiago Buitrago, že Bahrain se ho bude chtít udržet, má ještě smlouvu Bahrainu pro příští rok, takže eh, dobrá, dobrá síla, dneska to potvrdil eh, a uvidíme, co ještě bude předvádět v tom třetím týdnu, doufejme, že se nestratí, Ačkoliv teda tam možná bude už potřeba jeho stíly k, k té dvojice lídrů Bahrajnu, Bilbo, Bilbo a Landa. Ačkoliv ti zase nejsou už teďka tak vysoko, včera docela ztratili, takže by mohl právě třeba Bujtrak dostat i šanci v tom třetím týdnu a nebýt tam za každou cenu svázantou taktikou. Doufám, že by to mohlo dostat, dostat, dostat šanci. A asi bych se ještě přesunul k Čikonemu, protože máme tu vlastně druhý den po sobě, vítězství závodníka, který tady byl původně na celkové pořadí a docela chytře se tam vrátil. Včera Simon Yates, dneska, dneska Julo Chikone vyhrál etapu, takže pro oba asi je dost velká satisfakce, protože asi doufali, že prostě budou v, to, v té první měsíce v tuhle chvíli i výše než první měsíce, třeba v první pětce i, ale zkrátka obom se podařilo, oba už byly asi docela psychicky na tom špatně, ale obom se podařilo jako zmátořit a vyhrát etapu, takže pro mě hodně, hodně sympatické výhry, ten, tyto dvě poslední výhry od a od Čikoneho. Je to, jak říkáš, tady ty poslední dva dny vlastně Simon Yates, který tady sice vyhrál tu časovku a byl pasvano, do toho favorita, pak měl ten pak měl tu nějakou nehodu pod etnou, pokud se nepletu a trošku ho to limitovalo, vypadlo z toho celkového pořadí. Julio Čikone se asi s tou formou nepotkal, ale dneska byl aktivní, bylo vidět, že potom dne měl prostě zacíleno, dopředu se pořád koukal, že jde po té etapě, dostal, bojoval ten unik, dostal se tam a i v tom úniku působil nejsilněji a vyhrál tu etapu, vyhrál zaslouženě a uvidíme, co nám Julio Čiko ještě dost předvede v tom třetím týdnu. Když se posunul takže v celkovém pořadí nám Guillaume Martán skočil do nejlepší desítky, odsunul tak na 11. místo Valverdeho, Honza Hirt spadl na 12. místo, do nejlepší dvacítky nám poskočili právě Čikore, Bujtrnáko a Hugh karty díky tomu úspěšnému uniku, ale jsou to ztráty přes 15,5 minuty na vedoucího Karapaze. Jinak se tě, mezi těmi jestli na celkové pořadí nic nestalo. Bodovačka tam beze změny vede Arno Demar před Cavendishem a Gavirio. Tady je to znovu rozhodnuté, závodníci, sprinteři dneska stihli limit o nějakých 10 minut, takže poměrně v pohodě. Změnu máme v té vrcharské soutěži, kdy Ken Bowman díky té účasti v Uniku 109 bodů a vrací se do toho modrého trikotu. Druhý je Diego Rosa, 92 bodů, třetí J. Hindley, 62 bodů, ale dneska nám do toho možná skočil právě nový hráč, Giulio Ciccone, který má pod dnešku 58 bodů, pak je pátý Karapas 56 a šestý Natnal Tesfacion, který díky úniku a taky šel po těch bodech, má 44 bodů. ledárkem na ten se o ten únik snažil, neuspěl, má 43 bodů na svém místě, pak je Molema s 40 body. Takže co Giulio Ciccone, mohla by to být teďka jeho ambice, ten vrchařský trikot Vojto? No určitě, protože je to z těch závodníků tam e, v té vrchářské soutěži, co jsou vysoko docela, tak je to asi nejlepší vrchář, když nepočítáme ty jestli celkové pořadí. E, Diego Rosa i Con Bowman jsou závodníci, kteří sbírali ty body, tak body docela postupně, ale že by to byly úplně ti top vrchaři v balíku, to se říct nedá. Diego Rosa býval skvělým vrchařem, ale už taky je to docela pár let, co, co byl tím výborným vrchařem Con Bowman. E, to je dobrý závodní v kopcích, ale úplně bych ho neoznačil za super vrchaře. Takže Čeková má solidní šanci a věřím, že to bude jeho ambice do dalších dnů, protože trak do těch úniků chodit bude. Bude tam chodit Molema, bude tam chodit i Čikone. Rádi, budou chtít, rádi by vyhrál ještě nějakou etapu, ale ten modrý des může být solidní bonus. Takže uvidíme a já bych asi, pokud nemáš žádné další téma, tak já bych se možná posunul k té zítřejší etapě vlastně v té etapě 16., která teda ne zítřejší, ale až té, která najde v úterý, pro nás čeká teda tradičně pondělní volný den. Ale hned po volné dnu přijde etapa ze Salo, vlastně na pobřeží Gardského jezera, pojedou závodníci už vstříc Alpám a bude se končit v Aprice. Jedna z těch nejnáročnějších etap čeká závodník na letošním džiru, protože krátce po startu bude nejprve na trase stoupání Goleto di Cadino, což je stoupání první kategorie, 19 km stoupání, hodně dlouhé. Pak bude dlouhý sjest a nájezd na Paso del Mortirolo, nejznámější stoupání tohoto Giro, řekl bych, ale jede si tam méně známá strana, takže Paso Mortirolo, ačkoliv stále hodně těžké stoupání, tak to nebude takový strašák jako ta nejtěžší strana, co se jezdí na, na džeru. Pak tedy sjezd, a dvojce neznámý stoupání, jedno dokonce neklasifikované stoupání Telio a víš, že ta poslední stoupání Valiko de Santa Cristina 12,7 km 8,1% nebude tam vrchol nebo na vrcholu je cíl etapy bude následovat ještě 6 km sjezd ale zajímavá etapa hodně nevyspětelná může to být něco podobné jako dneska ale spíš že bych tady už věřil, že skutečně se bude útočit mezi těmi jestli na celkové pořadí. A někdo to může zaplatit, protože to bude první etapa po volném dnu a ta často bývá pro, nebo často těm závodníkům některým nesedí úplně. Není na co čekat, takže útoky tady přijdou, protože už je potřeba s tím něco dělat, taky tam je ta časovka pořád. Každopádně, Stoupání Mortirolo sice z té méně známé strany a sice uprostřed etapy i tak pořád velmi náročné, velmi těžké, téměř 7,6% v průměru, maximum v 16%. A pak to poslední stoupání Santa Cristina, tam je 13% maximum, 8% průměr. Poslední nebo druhá polovina toho stoupání, tam ten průměr neklesne pod 10%, takže opravdu brutální, těžké, náročné stoupání a tady se budou dít věci i mezi těmi jezdci na celkové pořadí, takže to je to etapa, na kterou já se strašně těším a která by nám mohla přinést velké, velké drama, velké změny a mohla by nám třeba rozhodit trošičku jasněji ty karty nad, mezi to, jak kdo na tom je. Zatím, kdo si myslíš, anebo to vlastně asi necháme na ten zítřejší rozbor, kdo je nejsilnější do toho třetího týdne, ať tím nezaplácáváme ten rozbor té dnešní etapy. Každopádně můžeme aspoň trošku si předpovědět, co by se mohlo stát v té etapě 16. a to asi předpovědíme dně typama, protože ty včerejší typy nám úplně nevyšly, když jsme typovali, že to bude, bude celkové pořadí, ale nakonec to byl únik, protože Peloton se prostě dal trochu volnější tempo, ačkoliv měli ne to úplně volně, ale spíše volnější tempo, takže kdo by to, to mohl být zítra? No, pozítří. Takže děkuji no, za to slovo a já jsem si vybral toho jezdce, který vyhrál, který zde vyhrál, když se do Afriky dojíždělo naposledy na Giro v roce 2015 a to je Mikel Landa to si pamatuju tu etapu, kdy tam, to byla ta etapa vlastně, kdy Alberto Contador měl defekt pod Mortyrolem a asi nejslavnější, jedno z nejslavnějších výher Alberta Contadora, kde se tam vracel, kdy ho Astana nača, načapala tam při defektu. Zajímavý, zajímavý tenkrát tam s ním dělal ještě velko, uh, Steven Kruisvaj, který dneska na startu není, takže budu muset vybrat uh, někoho jiného. A já teda se asi budu držet při tom samém typu, kterého jsem typoval včera, když dneska to nebylo celkové pořadí, tak zkusím Vincenza Nebaliho, ten prudký, prudký závěr, myslím, že on by tam mohl zakousnout a prostě zkusit vyhrát tu etapu. No když tady projíždím tu startovku nebo ten, ty výsledky z toho roku, z toho roku 2016, 2015, tak kdybych chtěl vybrat druhého nejlepšího, který tady jede, tak bych musel vybrat Fabia Felíneho. No, tenkrát to bylo takové to Giro, byl Ilo, ne to nebylo podka, to bylo vlastně ještě rok předtím, ale zkrátka hodně, hodně zajímavá a asi bych fábia Felineho jako netypoval na takový da profil, no. Takže každopádně máme natypováno a my se na vás budeme těšit už zítra s tím rozborem, s tím rozborem toho druhého týdne a s představením toho třetího týdne kompletním, zase s tím týdenním souhrnem a budeme se na vás těšit pak i v úterý po té 16. etapě, po té jedné z těch hlavních, důležitých a klíčových etap, kterou jsme označovali vlastně i před začátkem za jednu z těch klíčových etap pro vývoj celého Jira. Takže uvidíme se už zítra o volném dnu. nechte se ujít náš rozbor druhého týdne a nashledanou.